Dobrý den, vítejte u dalšího dílu investigativního novináře. Dnes jsme se podívali do špitálu. A co jsme viděli? No přeci ty nejrychlejší sanitky na světě. Ale nohy, aj nohy musíte ne, že ty teď nenesete, si za to jenom počívají. 3, 2, 1, teď! Aj zadek je těžký, co? Ano, flipu, tak to správně. Staveně, To byl Alfofer, co? A příště se podíváme do zbrojnice. Naschledanou.